Mám z toho dobrý pocit, je to moje první zlatá medaile, kterou se mi podařilo získat vlastně na světovém poháru. O to cennější je, že se mi podařilo porazit v rozstřelu o zlato Alexeje Alipova, který je výborný střelec. V semifinále se mi podařilo nastřílet 14 terčů. Myslel jsem si, že to třeba nebude i stačit, když jsem viděl zde ty nástřely, jak jsou vysoký, ale nakonec to stačilo o postup do boje, o zlatou medaili. Prostě před tím posledním terčem jsem si řekl, že už to musím dotáhnout do konce. Nakonec se podařilo, je to zlatá medaile. Je zde nádherná střelnice, vlastně byla zde olympiáda v roce 2008, na světovém poháru v roce 2011 jsem se zde umístil na pátém místě, tam to bylo bez medaile, nakonec o tři roky později vlastně se to podařilo na tu zlatou medaili. Teď pojedem do Itálie na Beretta Cup a budeme se připravovat na mistrovství světa, které se uskuteční v Granadě ve Španělsku. Strašně se těším, mám doma dvě malé děti, teď jsme byli dlouho od sebe a těším se na rodinu a jeden týden budu určitě odpočívat a relaxovat.